Dobrý večer, tak já jsem zvykla moderovat večer, výborně. Dobré ráno, už jsem toho dneska zažila tolik, jo. Já jsem vypravovala 3 děti někam, jo, školka, škola, takže já už mám den plný dobrodružství za sebou. Dobrý den, já vás tady vítám na konferenci o inkluzivním vzdělávání. To je pro mě jeden z hlavních smyslů toho, proč jste se vy tady dnes sešli. Jsou tady mezi vámi rodiče postižených dětí, ředitelé škol, pedagogové, asistenti. Jste tady všechny komponenty toho jednoho jevu, který teďka nazýváme inkluzivní vzdělávání, a máte mimořádnou příležitost dnes propojit svoje úhly pohledu tak, že si vyměníte zkušenosti a tak, že spolu budete komunikovat. Já vám hned řeknu, proč je to výhodné. Historka. Byla jsem před 14 dny v Hradci Králové, nebo před týdnem v Hradci Králové na festivalu, krásný den, potkávala jsem se s přáteli, nádhera. A druhý den jsem odjížděla do Prahy, kde jsem večer hrála představení. Sednu do auta a auto nejede. Protože už jsem pokročila, jsem taky po mnoha výcvicích, jak pracovat s emocemi a jak komunikovat a tak dále, tak jsem v klidu zůstala sedět v autě a věnovala jsem 10 minut panice. Takže jsem jenom seděla a říkala jsem si, tak teďka nemá cenu nic řešit, teď jsem jenom hysterická, teď jsem úplně zoufalá, teď jenom vidím, jak se ruší představení, teď jenom vidím prostě průšvihy, takže v tomto stavu nemá cenu komukoliv volat, protože všechno dopadne špatně. Po 10 minutách paniky jsem teprve začala řešit, co budu dělat. No a za dalších 5 minut jsem zavolala té jedné správné kontaktní osobě, kamarádce, která mi řekla, jo, jasně, počím ti auto, vůbec ho nepotřebuju, jestli mi ho vrátíš za 14 dní, není problém. Co se stalo? Uvědomila jsem si, že mám vybudovanou síť vztahů. A poprosím prvního hosta, kterým je Šimon Pánek. Dobrý den, dámy a pánové, já vás tady vítám, jsem moc rád, že tu jste, je plný sál. Jsme sice maličko jako v bunkru, ale zase ta atmosféra, která tady někdy vzniká, je docela dobrá, pracovní. A já jsem moc rád, že mám tu chvilku vás pozdravit, protože pro nás to byla jednak dost čest a jednak dost velký úkol, že jsme k takovému projektu, který vede Univerzita Palackého, byli přizváni. Na začátku to vypadalo jako cesta, kterou těžko vlastně projít. Je to jako když člověk vyrazí na 100-kilometrový pochod, tak na začátku si nedovede představit, že těch 100 kilometrů ujde, a když je ujde, tak se podívá zpátky a nedovede si představit, jak je možné, že je ušel. To je docela zajímavý efekt. Já myslím, že to bylo trochu podobné. Ten úkol byl veliký a já jsem moc rád, že se nám spolu s univerzitou a dalšími podařilo ho v zásadě naplnit, a chtěl bych poděkovat tomu týmu, který na tom pracoval, Člověku v tísni. My jsme známi tím, že pracujeme po světě, zabýváme se krizemi, rozvojovou pomocí, občas něčím viditelným doma, ale to, že vlastně už víc než dekádu pracujeme ve vzdělávání, zpočátku spíše s dětmi a s rodinami, ale víc a víc i se školami, a nabízíme podporu a nějaké inspirace a možnosti pro učitele, známo není, ono také se o tom méně píše než o Sýrii nebo o Ukrajině samozřejmě, ale já jsem strašně rád, že to děláme, protože když si vzpomenu na těch uplynulých 20 let a na ta 90. léta jakéhosi vypjatého liberalismu, kdy jsme si mysleli, že svoboda postačí, svoboda a tečka je to, co potřebujeme, to všechno ostatní už nějak půjde snadno a samo. A nevěděli jsme, že za tou svobodou, za tou funkční a dobrou svobodou k životu, kterou jsme znali ze vzdálenosti v západní Evropě, že pod ní je spoustu pravidel, že je pod ní vláda práva, že jsou pod ní regulace, že je pod ní složitá kulturní vlastně síť morálky a kultury, a že tam je také velké množství jakýchsi vyrovnávacích, pomáhajících a podporujících opatření, tak aby ta svoboda nebyla jenom pro silné, pro drzé, pro dravé, ale aby byla pro všechny. A my jsme vlastně se s tím kivadlem vychýlili strašně daleko do tohohle toho, já bych řekl, vlastně až idiotického liberalismu. A teprve postupně
chápeme, že svoboda je daleko složitější a musí se naplnit spoustou věcí, mezi které třeba patří to, aby byla pro všechny, to znamená i pro ty, kterým rodina z nějakých důvodů nedokáže dát dostatečnou podporu, pro ty, kteří to mají těžší v životě, ať už jsou to třeba rodiny v sociálním vyloučení, se kterými hodně pracujeme my, kde ti rodiče nevěnují těm dětem to, co jim věnujeme my, a ty děti vlastně bez podpory školy, a ta škola je podle nás, a vy to dobře víte, pak tou jedinou šancí pro ty děti, jak v životě uspět. Pro mě to má vlastně rozměr i lidskoprávní. Když se podíváme na to, že dítě, které mu je 6 nebo 7, tak je na možná křižovatce života a buď dostane tu podporu a podaří se mu uspět v tom hlavním proudu a podaří se mu pak uspět v životě, anebo tu podporu nedostane a ocitne se vlastně v nějaké si skupině lidí druhé kategorie, od kterých se neočekává, že budou něco moc umět v životě, že budou nějak moc pracovat, že budou vlastně žít plnohodnotný život, jako žijeme my. A já si myslím, že tam máme pořád obrovský dluh jako společnost, který navíc někdy se mi zdá, že je živen spoustou elit, nebo spíš pseudoelit. Já si nemyslím, že politici by byli elity, kteří místo, aby hledali konstruktivní a pozitivní věci a podporovali to, že se máme starat, podporovali nějakou kohezi ve společnosti, podporovali to, že se my, kteří máme to štěstí, že jsme v podstatě úspěšní, jsme součástí střední třídy, děláme práci, která nás baví, což my tady asi všichni jsme v tom sále, tak aby jsme pomáhali těm, kteří to štěstí nemají. Místo toho řada těch politiků komunikuje negativně, hledá témata, která rozdělují společnost, sbírá body na negaci. A může to být různá negace, ale patří do ní i negace, ve které se mi zdá, že část těch politiků hraje na strunu jakési vlastně plebejskosti té české společnosti. My nemáme moc elit z různých důvodů historických. Nemáme šlechtu, nemáme elity kvůli komunismu. Moc se to tady nenosí, spousta lidí odešla do zahraničí, nevrátila se. Obecně společnost moc vlastně elity nepodporuje a kouká na ně s takovým jako zvláštním, i na ty opravdové elity, zvláštní směsí podezření, jak to vlastně je. A pak slyšíme ty politiky, kteří vlastně jako říkají, podívejte, pojďme, vždy to tak je, jsou hloupí a chytří, chudí a bohatí, úspěšní a neúspěšní, a tak to vlastně v té společnosti má být. A to nejsou jenom pravicoví politici a retorika části pravicových politiků, to je velmi často i retorika současného prezidenta a řady dalších, kteří místo, aby prostě říkali, ano, je to obrovská práce starat se o společnou demokracii, tak sbírají ty body na různých negacích a různém vymezování se a rozdělování té společnosti. A já jsem strašně rád, že tady sedí 200 lidí, kteří s tím nesouhlasí a kteří svou prací se snaží dělat něco opačného. To znamená tu společnost spojovat a těm, kteří prostě to štěstí nemají, kteří mají nějaké těžší zázemí, menší podporu, nějaký handicap si nesou do života, tak že si všichni myslíme, že se si má pomáhat a nemají se očouhnout někam stranou. Děkuju vám, že tady jste. Dneska nás čekají dva workshopové bloky. Vy už jste se na ně zapsali. Znamená to, že každý z vás si může vybrat pouze dvě tato témata. Ale samozřejmě může se vás týkat i spousta jiných témat a nestihnete všechno, můžete mít spoustu dotazů. Od toho jsou tady tyhle papíry pod nápisem seznamka, kde vás vyzývám, kdybyste měli nějaký problém, něco, s čím se potřebujete svěřit, abyste to tam napsali. A naopak, kdyby někdo měl nějakou zkušenost, kterou může sdílet, aby to tam taky oznámil. Protože velice často cesta, na které vy se zrovna nacházíte a kde jste ve velkém stádiu nevím, je velice pravděpodobné, že někdo už tuto cestu prošel a už má nějaké trošku, už aspoň něco vím, nebo vím lépe, nebo prošel jsem, mám hotovo a našel jsem řešení. A toto vy máte prostor dneska sdílet. Já bych teď poprosila dalšího hosta, paní Artemis Sakellariadis.
o slovo. Věnuje se rozvoji inkluzivního vzdělávání, působí v Bristolu, kde vede organizaci CSIE, Centrum studií inkluzivního vzdělávání, založenou v roce 82, aby nám pohovořila o svých zkušenostech. Good morning. Dobrý den. Dobrý utro. Dobrý den. I too, I'm a mother of three children, and I have taken them to preschool and school and university. Tak i já jsem matka tří dětí a i já jsem je musela vždycky vodit do školky, do školy a někdy i na univerzitu. And I'm also a teacher that worked first in special schools and then in inclusive education. Ale jsem také učitelka a nejprve jsem vyučovala ve speciálních školách, ve zvláštních školách a později jsem se teprve začala zabývat inkluzivním vzděláváním. And I bring to you today my absolute passion for inclusive education and also some of the stories of my background, my experiences and my training. A já se s vámi dnes chci podělit o své velké zanícení pro inkluzivní vzdělávání a také se s vámi chci podělit o některé zkušenosti a také o to, jakým způsobem jsem se vzdělávala já sama. So, thank you very much once again to the organizers for the invitation and thank you very much all of you for your interest, your anticipated interest in what I have to say to you. A já vám proto chci poděkovat úvodem především za pozvání sem do Prahy a také vám všem, že jste sem přišli a že se zajímáte o toto téma. I invite you all to imagine that you have your own personal kaleidoscope. Ráda bych, abyste si představili, že každý z vás má svůj osobní kaleidoskop. So we all come from our own worldview. We form our own worldview on the basis of our background and our experiences. Každý z nás sem přichází s nějakým světonázorem a tento světonázor byl formován tím, jak jsme vyrůstali, našimi zkušenostmi, našimi zážitky. And sometimes if we think of our worldview as a kaleidoscope and we imagine that we turn it a little bit, we still see the same colored particles. But they form a different pattern. A když si tento světonázor představíme jako takový kaleidoskop, tak si představme, že tím kaleidoskopem trošku pootočíme. Pořád jsou tam ta samá sklíčka, ty samé barvy, ale zároveň už skládají docela jiný obraz. So I invite you today, like we already heard, to be open. Allow yourselves to be surprised. Allow yourselves to make new connections within things that you have already been doing and thinking and just go with the flow and see what happens. A jak už tady dnes zaznělo, i já bych vás chtěla požádat, abyste dnes byli otevření, abyste se nechali překvapovat, abyste byli schopni navázat nová spojení toho, co už jste předtím poznali, toho, co už jste zažili nebo viděli, ale abyste se dokázali třeba spojit do nových souvislostí. So, I've said I'm a teacher, I've worked in special schools before. Now I head up CSIE, which is the Center for Studies on Inclusive Education. And it's a national charity that has been founded in 1982. And it works to promote equality and reduce all forms of discrimination in education. Jak už jsem tady předeslala, tak jsem začínala jako učitelka ve zvláštní škole nebo ve speciální škole. Nyní vedu CSIE, Centrum pro studia inkluzivního vzdělávání, což je celostátní organizace založená v roce 1982, která se snaží prosazovat rovnoprávnost a omezit všechny formy diskriminace ve vzdělávání. Now CSIE is concerned with all aspects of equality, but just for today we will focus mostly on social equality and disability equality. Tato společnost CSIE, toto centrum, se zajímá o všechny aspekty rovnoprávnosti ve vzdělávání, ale my se dnes budeme zaměřovat hlavně na rovnoprávnost osob se zdravotním nebo mentálním postižením a na vlastně, co to, jaké způsoby vyloučení jsou. Now the thing with disability equality is that it's understood in different ways by different people. Protože toto vyloučení je často, a to postižení, řada lidí si to vysvětluje jinak.
So a conventional way of understanding disability is to think that some people are disabled by particular impairments, by physical, sensory or mental impairments. To postižení tedy je chápáno mnoha způsoby. Konvenční chápání postižení je takové, že si myslíme, že někteří lidé se stanou postiženými díky fyzickému, smyslovému nebo mentálnímu postižení. So this has become known as the medical model of disability. The understanding that some people are disabled by their impairments and they need some sort of cure or management of those impairments. Čili toto vešlo v povědomí jako lékařský model postižení, kdy vlastně ty lidi chápeme jako postižené a že je potřebují nějakým způsobem vyléčit. An alternative way to understand disability is to see it as an experience. Alternativním způsobem je postižení chápat, je vnímat postižení jako zkušenost. So in this way of thinking, some people become disabled because of society's inflexibility to adjust in response to people's impairments. V tomto chápání se z lidí stávají osoby se zdravotním nebo mentálním postižením díky neschopnosti společnosti reagovat na jejich postižení tím, že se mu přizpůsobí. And this is known as the social model of disability. And it suggests that what disabled people need is to be treated with respect and assistance. Toto je známé jako sociální model postižení, který tvrdí, že osoby se zdravotním nebo mentálním postižením potřebují, aby se s nimi zacházelo s respektem a hlavně s ochotou pomoci. For example, somebody who's in a wheelchair can get to places if there are ramps and wide doorways provided, but they become disabled in front of a flight of stairs. Takový příklad je třeba vozíčkář, který se obvykle může dostat všude, kam chce. Ovšem, pokud tam existují výtahy nebo rampy, pokud to místo je bezbariérové a stává se postižený nebo neschopný v okamžiku, kdy tam tyto věci nejsou. Now one of the drawbacks of understanding disability in such different ways is that disabled children's needs are also understood in very different ways. To, že vlastně se to postižení chápe těmito způsoby, těmito různými způsoby, má tu nevýhodu, že je příliš mnoho i různých způsobů, jak vůbec se díváme na to, jakým způsobem lidem pomoci. Some professionals believe that the most important needs to attend to are those that are related to children's impairments. Někteří odborníci jsou toho názoru, že vlastně to nejdůležitější nebo ta nejdůležitější oblast, ve které lidem pomoci, je ta, která se týká právě toho jejich postižení. Others argue that the need to belong in your local community is the most significant need of all. Jiní naopak zastávají názor, že mnohem důležitější je to, aby člověk se dokázal integrovat do svého okolí. The issue of mainstream or special schools for disabled people, for disabled children, is often seen as a polarized argument. A vlastně ten rozdíl mezi puštěmi speciálními školami nebo školami obecnými je velice polarizující. Those that campaign for a mainstream education for all argue that if we educate children separately, we breach disabled children's rights. And we allow prejudice and discrimination to persist. Je zde vlastně názor, že pokud neumožníme dětem, aby se vzdělávali spolu se svými vrstevníky, spolu vlastně se svými vrstevníky ve svém okolí, tak je diskriminujeme, protože jim neumožňujeme tuto integraci poznat. Supporters of special schools, on the other hand, argue that these are needed because they offer provision that is not regularly available in mainstream schools. Naopak zastánci speciálních škol tvrdí, že takové školy jsou potřebné, protože nabízí zázemí, které v běžných školách není obvykle dostupné. But the two positions are not incompatible. Nicméně tyto dva postoje nejsou nezbytně nekompatibilní. The first represents a human rights position, and the second is a reflection of current practice. První reprezentuje lidská práva, druhý částečně odráží stávající praxi.
little bit about how special schools have come into being and are rooted in our education system? Já bych teď ráda řekla pár slov o původu speciálních škol a jaká je jejich pozice a jaká je jejich historie v stávajícím systému. Separate special schools first appeared in the 19th and 20th centuries at a time when disabled people were thought to have no place in mainstream society. Oddělené speciální školy byly zakládány v 19. a 20. století, ovšem v době, kdy se mělo za to, že lidé se zdravotním nebo mentálním postižením nemají v běžné společnosti místo. Now more than a century later, social values have shifted enormously. Nyní o více než století později se sociální hodnoty posunuly. And disabled children, disabled people's rights in mainstream society and institutions are widely recognized, including in legislation. A i legislativně už bylo uznáno právo osob se zdravotním nebo mentálním postižením na běžný život a na přístup do institucí. It is my personal view that education has not caught up with this social change yet, because we are constantly reproducing the existing model. Já osobně si ale myslím, že vzdělávání tuto postupnou změnu stále ještě nereflektovalo, protože neustále opakujeme stávající modely. Children learn much more than their curriculum subjects in school. Protože děti se ve školách učí mnohem víc než jenom předměty podle osnov. For example, they learn how to be a 6-year-old or a 16-year-old. Or how to make and keep friends. Učí se třeba i to, jak být 6letým dítětem nebo 16letým dítětem, jak si utvářet přátelství, jak si je udržet. We heard earlier today of the importance that our friends still have in our lives even many years after we've left school, and how our networks of friends, sometimes established in school, support us through the rest of our lives. Konečně už jsme dnes slyšeli, jak důležité je přátelství, jak důležité je mít svou sociální síť, jak důležité je mít síť přátel, často síť přátel, které jsme si našli už ve školce nebo ve škole a která nás provází životem. I haven't had a friend come to help me when my car was stranded, but I've had other friends help me at time of need, and I have helped my friends. And I invite you to think back to your school friends that you're in touch with now, and just take note of how important these friendships are. Tak mě zrovna přátelé nepomohli, když se mi rozbilo auto, ale mnohokrát v životě jsem byla závislá na pomoci svých přátel ještě ze školy, mnohokrát jsem pomohla já jim. A ráda bych, abyste si teď každý vzpomněl na své přátele a na to, jak jsou pro vás důležití. So children in school learn more than the curriculum subjects. And they learn how to make and keep friendships that sometimes last a lifetime. Jak jsem tady již říkala, tak děti se ve škole neučí jenom předměty a osnovy, ale učí se hlavně to, jak si najít přátele a jak si je udržet po celý život. The fact that some children need some help, some additional help with some things, does not mean that we have a right to take anything else away from them. Skutečnost, že některé děti potřebují s některými věcmi pomoc navíc, neznamená, že jen proto, že jim tuto pomoc poskytneme, máme právo je o něco připravit. At the moment, the widespread practice of sending some children to separate special schools is a bit like saying that the perceived need for adult specialists is allowed to trump children's need to be with their peers. And to belong in the local community. Velmi rozšířená současná praxe posílat některé děti do oddělených speciálních škol je trochu jako kdybychom říkali, že potřeba dospělých odborníků na vzdělávání dětí smí nahradit potřebu dětí být se svými vrstevníky a patřit do místní komunity. To make a different analogy, this could be like sending a child to hospital and not allowing friends or family to visit. On the grounds that the child needs the medical intervention. To je totiž podobné, jako kdybychom vzali dítě do nemocnice, aniž by ho potom směla přijít navštívit jeho rodina či kamarádi, a to jenom proto, že dítě potřebuje lékařskou péči. Now please do not get me wrong.
I'm not saying here that I have anything any problem with the people who work in special schools. Ale nevysvětlujte si to prosím špatně. To, co říkám, není v žádném případě kritika lidí, kteří ve speciálních školách pracují. I have every respect for the effort and dedication and commitment to the people who work in special schools. Já velmi respektuji jejich snahu, jejich oddanost, jejich dobré úmysly a jejich tvrdou práci. What I'm trying to say is that there is a pressing need for us to rethink how we organize education. To, co se snažím říct, je, že nicméně je velice zapotřebí transformovat způsob, jakým ve školách k výchově dochází. And also to shed light on some institutional and attitudinal barriers to developing more inclusive schools. A musíme také se podívat na určité bariéry v tom, aby byly školy více inkluzivní. I'm not suggesting that we place disabled children in ordinary schools as we know them. Rozhodně nechci zastávat názor, že bychom teď hned okamžitě měli dát všechny děti s postižením do škol tak, jak jsou ve svém stávajícím stavu. Far from it, a reorganization is needed about how schools organize teaching and learning. Naopak je třeba provést reorganizaci toho, jak vzdělávání ve školách probíhá. But unless we do this, we are stuck in a position that we are not developing provision because such provision has not been developed before. Protože pokud toto neprovedeme, tak se ocitneme v bludném kruhu, ve kterém nedochází k vytvoření správného prostředí, protože takové prostředí nebylo nikdy předtím vytvořeno. International legislation clearly states the case for inclusive education. Mezinárodní legislativa jasně stanoví případy inkluzivního vzdělávání pro děti se zdravotním postižením. I have mentioned some examples in the speech that I will, I'm sure you have got a written copy of, so I'm not going to go through them now. Já zmiňuji některé příklady v delší verzi tohoto proslovu, který máte všichni dispozici v českém překladu v psané verzi, takže nebudu zdržovat jeho přečítáním. And I am thrilled to hear that in the Czech Republic you're also in the process of passing new legislation that develops more inclusive schools here in your country. A jsem nesmírně ráda, že i tady v České republice vlastně dochází ke změně legislativy ve prospěch inkluzivnějšího vzdělávání. There is one piece of evidence which I find particularly alarming. Je zde něco, co považuji za velice alarmující. In the UK, recent research has shown that hundreds of thousands of disabled people regularly experience harassment or abuse. Nedávný výzkum ve Velké Británii totiž ukázal, že stovky tisíc osob se zdravotním nebo mentálním postižením pravidelně zažívá obtěžování nebo zneužívání. But there is a culture of collective denial that allows this to carry on. A kultura kolektivního popírání umožňuje, aby se tak dělo i nadále. Again, this is my personal view, but unless we get this right in education, we're not going to get it right in society. Já zastávám názor, že pokud se nám nepodaří to změnit ve vzdělávání, tak se nám nepodaří to změnit ani ve společnosti. So I put it to you that we are in urgent need, globally we are in urgent need to transform our education so that we can have a more inclusive society in years to come. Takže se domnívám, že globálně je třeba co nejdříve reformovat vzdělávání, abychom dosáhli vybudování inkluzivnější společnosti jako takové. I had planned to talk to you about a new guide that CSIE has produced to help schools become more inclusive. Naše Centrum pro inkluzivní vzdělání vytvořilo takový průvodce, který má pomoci vytvoření inkluzivnějších škol. I don't have time to tell you more about this in detail, but I would be very happy to speak about this if anybody would like to come up to me afterwards and find out more about it. Na to v tomto úvodu nemám čas, abych zacházela do podrobností, ale pokud to někoho z vás zaujme, tak budu velice ráda, když mě oslovíte během přestávek nebo po tomto úvodu. And this covers not only disability equality, but every aspect of equality, gender equality,
race equality. It's equality holistically guide. Tento průvodce se týká rovnoprávnosti nejenom pro lidi s nějakým postižením, ale i rovnoprávnosti genderové a všech druhů rovnoprávnosti. There is one final thing I would like to say to you today. A ráda bych řekla závěrem ještě jednu věc. I know it can be very difficult to imagine a system that is very different to the one we know. Samozřejmě je velice těžké představit si nějaký systém, který by byl radikálně odlišný od toho, co známe. So I would like to give a brief mention to the Hamilton Wentworth Catholic School District School Board in Canada. Takže já bych se na závěr ve stručnosti chtěla zmínit o Hamilton Wentworth Catholic District School v Kanadě, which closed all of its special schools in 1969 and has been educating everybody in mainstream schools ever since. A tato organizace, která vlastně zaštiťuje v této oblasti v Kanadě všechny školy, tak již v roce 1969 zavřela všechny své speciální školy a od té doby vzdělává všechny děti v běžných školách. When the policy of inclusion for all was first implemented, first announced, many parents and professionals thought this could never work and strongly opposed the changes. Když byla tato inkluzivní politika pro všechny poprvé zavedena, tak mnoho rodičů i profesionálů se domnívalo, že to nemůže nikdy fungovat a postavili se proti těmto změnám, velice silně se proti nim vymezovali. In time, well-funded and well-supported inclusion for all has led to the policy being widely supported. Časem však získala dobře financovaná a dobře podporovaná inkluze všech širokou podporu a došlo i ke zlepšení běžné výuky. And the quality of mainstream provision has also improved. Došlo ke výraznému zlepšení úrovně vzdělávání pro všechny. The school board ranks amongst the highest on pupil attainment. Tato organizace se řadí mezi to nejlepší, co se týče vzdělanosti žáků. And the exemption rate for national testing is among the lowest in the region. Zatímco míra osvobození od celonárodního testování patří v regionu mezi nejnižší. That is one school board in one part of the world that has gone the full journey. To je vlastně příklad jedné zastřešující organizace v jedné části světa, která prošla tuto cestu až do konce. So I wish you well on your own journey to build an ordinary school's capacity to educate disabled children. Já vám přeji vše nejlepší na cestě vzdělávání dětí se zdravotním nebo mentálním postižením v běžných školách. And CSIA will remain really interested to find out how your journey evolves and to assist you in any way that we can in the future. A za Centrum pro studia inkluzivního vzdělávání bych ráda řekla, že i do budoucna vám budeme přát a budeme velice rádi, pokud se dozvíme o vašich zkušenostech na cestě inkluzivního vzdělání a pokud to bude možné, rádi vám na ně pomůžeme. Thank you very much for your attention. Tak vám děkuji za pozornost. Žijeme v lidské společnosti, která, ať se nám to líbí nebo nelíbí, je jakýsi typ prostě komunity. Člověk není individualistický živočišný druh. Nikdo z nás nebydlí jako tygr na prostoru, kde máme jenom pro sebe 60 km čtvereční. Trápné, že by je ten tygr měl, on jenom potřebuje, pardon. Jo, tygří sameček pro svůj komfort potřebuje 60 km čtvereční. Pro sebe. Toto my nemáme, my jako lidi potřebujeme sociální vztahy. Takže co ty děti naučíme, to nám oni vrátí. Dobrý den, dámy a pánové. Moje teritorium nyní bude činit 5x2 metry, ale asi to tak odpovídá. Ale máte ho pro sebe. Mým potřebám, děkuji. Cílem mého vystoupení dneska není přiblížit nějakou složitou právní konstrukci a tak dále, a dokonce výstupem mého povídání pravděpodobně bude víc otázek než odpovědí. To je pojetí toho příspěvku a pokud bude fungovat prezentér, funguje, tak nám řekne asi to, že všichni nebo 98% účastníků našeho dnešního setkání ví, že parlament schválil novelu školského zákona Lex Dura Sed Dura, říkají latiníci, tvrdý zákon přece zákon platí. Ta část, kvůli které tady my dneska hlavně jsme,
tedy paragraf 16 je účinná od 1. září 2016. Co to znamená? Jsem se snažil vysvětlit v těchto dvou symbolech, myslím, že jsou docela srozumitelné. Máme ještě rok, je to málo, je to moc, nevíme. A mým úkolem v těch 13 minutách, 14, které mám, je zamyslet se a skutečně trošku společně se zamyslet nad tím, co to, co teď neznáme, ale máte v té knížce, čili text zákona, co může přinést, nemusí přinést a možná nastane. Proč k té změně došlo? Ono se to málo jaksi nějak reflektuje ve společnosti, ale faktem zůstává, že všechno má nějakou příčinu, všechno je výsledkem něčeho, čas se valí a mě se nevalí prezentér, nevím proč. Tak, tady máte oblíbenou statistiku, všichni rádi čteme statistiky a bez ničeho jiného už neusnu prakticky. Takže vidíme tam počet dětí v regionálním školství v České republice, to je ten ta hantýrka, to regionální školství, a cílem je jenom jedna věc, 1,6 milionů dětí na základní škole, 827 tisíc, starší kolegové jako já si ještě pamatuju, kdy tady svítilo 1,4 milionů, ale ty časy jsou pryč, má to taky nějaké důsledky. A to, proč jsem ta čísla zvolil, je skryto zde. Tady je celkový počet dětí, kteří si do té školy přinesou onu nálepku SVT, zkrátka dobře, mají nějaké speciální vzdělávací potřeby. A tady je odpověď na otázku, co říkala Artemi, jestli v Česku teď ten zákon bude nějakou inkluzi řešit a bude to někam posunovat. On nic posunovat nemusí, ty děti prostě v těch základních školách jsou a tečka. Za posledních 25 let děti přešly do základních škol a to, proč jsme tady dneska my, o čem si budeme hodně povídat, je to, jestli jsme my za těma dětma dokázali poslat tu podporu, kterou učitelé a ty děti potřebují. To je asi to téma. Představa, že paragraf 16 a novela školského zákona nějakým dramatickým způsobem způsobí zánik něčeho, odliv dětí někam, je trošku naivní. Ty děti prostě už v těch školách jsou, důkaz je tady. Proč tedy vlastně ten zákon byl přijat? No, na to by asi měl odpovědět ten, kdo ho psal, tedy ministerstvo školství, ale my si řekněme, že ten stávající model podpory se prostě vyčerpal. Není z časových důvodů možné se v tom příliš orientovat, já řeknu následující připomínku. 7 tisíc dětí odešlo za poslední 4 roky ze základních škol praktických. Prostě odešli. Z důvody ponecháme teď stranou. Přišli do běžných škol a v těch běžných školách oni dosáhnou na takzvanou značku zdravotně znevýhodněný. Ale ta značka zdravotně znevýhodněný sebou nenese žádnou podporu. A ten model podporných opatření dá pán Bůh a ministerstvo školství třeba tu podporu donese. Dalším důvodem, proč ta novela asi musela přijít, je výsledek obrovského výzkumu. Tady máte počet lidí a strašně vám děkuju, pokud jste přijali účast v tom výzkumu. My jsme ho ukončili před 2 týdny. Toto je první sjetina a jenom tedy potvrzuje to, co tušíme. 60% kolegů a kolegů v běžných školách, kteří pracují s dětmi s postižením a znevýhodněním, nemá příslušnou kvalifikaci. Klobouk dolů před nimi na Ukrajině říkají, s nima jdu kapel jucha, dávám čapku, klobouk dolů za to, že v podstatě s těmi dětmi pracují, ale otázka zní, za jakých podmínek, s jakou podporou. Tak, a teď už konečně jenom velice krátce. Já ten zákon tady nebudu představovat, to se prostě stihnout nedá. V té brožurce podporná opatření knížečce, kterou máte, tak si můžete přestát se vzadu, máte komplet celý ten text toho paragrafu. Pro nás je podstatné, že žáci mají právo na bezplatné poskytování podporných opatření školou. A já předpokládám, že jste si přečetli to, co vlastně ten zákon za podporná opatření považuje. A pojďme se teď, prosím vás, podívat, toto vás možná bude víc zajímat, než ty vlastně podporná opatření. A já teď řeknu jednu věc. Tak, jak ten zákon teď v té sbírce zákonů leží a čeká na své zmrtvýchvstání v září 2016, tak je prázdná slupka. On nezajišťuje zatím vůbec nic. On jenom říká, že něco existuje, že zákonodárce se nějak usnesl, že něco bude nějak nazývat, ale jak to bude vypadat, jak to ve školách vy pocítíte, o tom rozhodnou až prováděcí normy a celá ta série věcí, o kterých budeme mluvit dneska v workshopech. A já teď velice krátce
můžu vás poprosit, že to skutečně nejde. Se podívám spolu s vámi na ty příležitosti, já se omluvím a půjdu tady dolů mezi vás a budu se dívat spolu s vámi na ten text. Taky chodíte dne po třídě, v století páry. Mě to tak nějak líp jde, když můžu držet století páry. Příležitosti. První se začíná u diagnosticky speciálních vzdělávacích potřeb. Vy samozřejmě umíte číst, dokonce vidíte lépe než já, takže si to přečíst můžete. Já jenom řeknu jednu věc. To, že tu diagnostiku speciálních vzdělávacích potřeb je třeba změnit a zlepšit a je tady obrovský prostor pro činnost školských poradenských zařízení, obrovská příležitost, obrovská rizika. Tak jak vy, kolegyně ze tří, který tady jste a trošku se bojíte, říkáte si, a teď tam přijdou ty desítky a stovky těch dětí, co tam s tím budeme dělat, tak ta děvčata ve školských poradenských zařízení si říkají, probu, teď my to ani nestihneme prohlídnout, než ten zákon začne platit. Někdo musí vystavit to rozhodnutí o těch podpůrných opatření. Takže je tam obrovská příležitost, obrovské riziko zároveň, ale to, proč se to změnit musí, svítí. Já jsem varoval a pane kolego, omlouvám se. Já, pan kolega už mě zná, že dělám problémy. To, co svítí a co si určitě prohlížíte, je prosím vás pěkně lege artis výsledek současného stavu věcí, kdy v září 2014 jsme v České republice, ne my, vy ve školách, zahajováci, jste vykázali následující počet dětí se speciálním vzdělávacím potřebami. Tak prosím vás, na to člověk musí být velký vědec a velký statistik, aby došel k závěru, že to je nesmysl. A že to je pravda. Zkrátka dobře, v té malé zemičce, která se jmenuje Česká republika, to je prostě jak tři čtvrtiny Manhattanu, tak my se lišíme trojnásobně v počtu dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. To je nesmysl, tak to být nemůže. Takže to je obrovský olejte IT. Poprosím dál, neskáču mi to. Obrovský důvod pro to, proč měnit diagnostiku speciálních vzdělávacích potřeb na diagnostiku podpůrných opatření. Kdybych další příležitosti, poprosím zpátky o jeden, se týkají škol. Zákon je suchý text a je to nějaká norma nějakého žádoucího chování. Zákonodárce predikuje postoje a neurčitá množství subjektů. A každý ten subjekt je jeden, ten člověk, ten učitel. A já teď se dotknu jedné příležitosti jednoho obrovského rizika a tím je institut asistenta pedagoga. My někdy vnímáme asistenta pedagoga jako obligatorní, nutnou, imanentní součást integrovaného rozpoločného vzdělávání. Není asistent, není vzdělávání. Může to být pravda, někdy, u některých případů, ale zároveň někdy dochází až k tomu nadužívání toho institutu. A já musím říct, že v tom je skryt obrovský problém toho zákona, protože on asistenta pedagoga učinil jako podpůrné opatření člověka, pedagogického pracovníka, řekl, že je podpůrným opatřením. A já už jsem tady ukázal, že zároveň řekl, že žák má nárok na bezplatně. A teď se pojďte podívat, to je z našeho jiného výzkumu z letošního ledna a února, 1700 respondentů, takže asistentů je 8000 v České republice, čili ty výsledky můžeme považovat za věrohodný obraz situace. A tedy 30% asistentů u dětí s poruchou autistického spektra, 22% u dětí s mentálním postižením, 19% u dětí s kombinovaným postižením. 70% asistentů pedagoga působí u dětí, a nepřekvapí to, které mají nějaké oslabení kognitivního výkonu. U těch dětí je v České republice 40-50 000. Chápete příležitost a riziko. Příležitost, ale zároveň obrovské riziko nejen pro státní kasu, ale pro systém jako takový. Školy. Tady bych se chtěl zastavit, a to považuji za úplně zásadní. Ten systém podpůrných opatření někdy bývá vnímán, dokonce představován, možná i námi představován, jako jakási z hůry vrchnosti daná milost či benefit pro nějakou skupinu lidí, kterou ten sedlácký učitel v té třídě nakonec odře na svých bedrech. To je prostě vulgární, přehozené všechno, ale zároveň chápu, že to tak prostě v životě je. Učitelé si často zvykli na to, že na tom kůru ministerského orloje se střídají figury a jedna nese tablety a druhá nese stravenky a třetí nese já nevím co.
a ten učitel jenom stejný jako na tom staroměstském a teď kouká, kdy za smrtka zatáhne. A... jako se dobře, já jsem dneska nějaký poetický, paní Počáková. Mám teda mě vliv. Tak, jde o to, aby ta podpora opatření, ta reforma, a to fakt reforma je, a toho slova se jako nebojíme, v podstatě znamenalo pro to učitelé příležitost. Jestli to tak bude nebo ne, to nerozhodnu ani já, ani nikdo. To rozhodne právě ta paní učitelka. A to, jakou podporu dostane, to prosím dál. Tady je velmi důležitá jedna věc, o které je třeba se zastavit. Podpůrné opatření v prvním stupni a bude na to prostor ve workshopech. To je výsostné území školy pedagogického mistrovství každého učitele. A když je to příležitost, tak je to zároveň riziko. Na workshopech, kterým říkáme haleluja a konali jsme někde jinde, jsme se ptali učitelů, jestli jsou připraveni na to, že by měli možná vést něco jako záznam o práci s dítětem v prvním stupni podpory. A byly na to velmi rozdílné diskuze. Někdo si říká, ano, když s tím dítětem budu 3-6 měsíců dělat, připravím se na to a nevadí mi to. A někdo jiný říká, nechci ani jeden papír, navíc už mám plno papíru. A to je příležitost a obrovské riziko. A teď na tomto místě ho nevyřeším, jenom jsem povinen na něj ukázat. Poprosím dál, že to opravdu nereaguje. Zkrátka, máme jistá očekávání a obavy. V kostce to vyjadřuje průzkum o něch 4000 pedagogů v České republice. Novela zákona, správný krok, ano, a spíše ano, čili jakési obecné pozitivní naladění. Dobře, to je obecné pozitivní. 5 stupňů podpory. Tady už je ten souhlas takový opatrnější, jak kdyby lidi podvědomě cítili, ono to může být dobrý, ale přece jenom je to jakýsi hodně, ano, spíše ano, ale opět vysloveně převládá. A tady jednoznačně převládá co? Členění do 5 stupňů podpory více práce pro učitele. Nepřekvapí to, ale je třeba to přiznat a dělat ten rok všechno pro to, aby to pro ty učitele tak bolavé, jak oni si dnes myslí a bojí se, nebylo. Poprosím tě. Proč vlastně tohle všechno má být? Tady je graf ukazující dosažení vzdělanostní úrovně ve skupině lidí se zdravotním postižením a ve skupině lidí bez zdravotního postižení. Víc moc co dodávat není. My říkáme, že naše školství je kvalitní. Já nejsem ten, který má říkat, jestli je to pravda nebo ne. Není asi člověk jeden, který by si mohl dovolit vyslovit nějaký soud o celku tak různorodém a zvláštním jako je školství. Nicméně tento handicap vnímám jako dluh toho systému školského, a dneska jsme se o něčem jiném našeho systému nebavili, jako dluh té skupině dětí. Jaká bude další cesta? Jsou možné všechny varianty, které jsem nastínil. A víte, že jsem netušil, že vás pobavím to. Tak dobře, já si typnu. Takhle to vidíte, že jo? No výborně, jste úžasné publikum, zatleskejte si, děkuju vám. Poprosím Tomáše Havarta a Pavlínu Baslerovou o představení kontextu konkrétních výstupů dnešní kontext. Jestli vám to nebude praskat, beru si to osobně. Já to zkusím. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Mnohé z toho, co bylo řečeno, by vyžadovalo samozřejmě další diskuze. Jednak bude prostor v odpoledních workshopech, jednak můžeme být v kontaktu i později, doufáme v to. Já se teď pokusím vám v krátkosti představit souvislosti projektu Hlavní výstupy. Opravdu to prolétneme letem světem, protože to, co poznáte v odpoledních workshopech, tak bude jen část toho, co jsme vytvořili. A nebylo v lidských silách zařídit to tak, abyste mohli se podrobně seznámit s veškerými výstupy. Čili já vám nastíním, co jsme za ty 2 roky vytvořili pro to, aby se z té novely školského zákona staly spíše ty příležitosti a abychom eliminovali nějakým způsobem alespoň trochu ta možná rizika. Krátce o projektu, končíme 2. rok projektu v partnerství několika organizací a hlavního řešitele Univerzity Palackého v Olomouci.
co je zřejmé, co už bylo řečeno několikrát, je, že hlavní odpovědnost za úspěch dětí, ať již dětí bez speciálních vzdělávacích potřeb nebo se speciálními vzdělávacími potřebami, leží primárně na škole, na tom, jakým způsobem je škola řízena, na učiteli, jakým způsobem je výuka vedena a samozřejmě na tom, jakým způsobem ten učitel k tomu dostává podporu, to znamená včetně i asistenta pedagoga, jakkoliv jsou s tím spojené další otazníky, které nastínil pan docent. Náš projekt byl realizován v době, kdy probíhala diskuze o podobě novely školského zákona, nějakým způsobem byla uzavřena. Shrnutí toho, jakým způsobem my se vztahujeme k novele školského zákona, výstupy našeho projektu, zejména katalogem podporných opatření, máte v těch oranžových publikacích, které si můžete vzít sebou, tam je to poměrně podrobně popsáno. Smysl novely nastínil pan docent, my jsme se snažili všechny produkty, výstupy projektu designovat tak, aby nasedali na tu novelu, aby pomohli školám v naplnění té dikce, kterou té filozofie nového způsobu individuální podpory dětí, kterou ta novela přináší. Jsme si vědomi toho, že nejde vzít jakkoliv dobře udělané nebo podrobně udělané nějaké návrhy a pustit je do škol a nechat školy, jak si s tím poradí sami nebo systém poradenských zařízení. Proto jsme v rámci projektu navrhli a některé výstupy ještě dokončujeme systémová opatření, včetně například návrhu systému financování asistenta pedagoga, protože chceme upozornit na některé momenty, které nám přijdou důležité a bez nichž podle nás ta reforma neproběhne úspěšně. Zde je jeden ze stěžejních výstupů projektu katalog podpůrných opatření. V rámci ze zadání projektu vyplynulo, že má být v podstatě jen na tyto tři skupiny žáků se speciálně vzdělávacími potřebami, zdravotní postižení, zdravotní znevýhodnění a sociální znevýhodnění. Ta novela školského zákona tuto kategorizaci opouští. Vytvořili jsme unikátní metodický materiál, který je konkrétním manuálem metodické pomoci školám, nabízí desítky podrobně rozpracovaných podpůrných opatření a rovnou ta opatření jsou dělena do 5 stupňů nebo až do 5 stupňů podpory dle právě dikce novely školského zákona. Všechny výstupy projektu byly velmi intenzivně zkoušeny, pilotovány na školách po celé České republice. Na základě nich jsme je upravovali, zlepšovali, přicházely zpětné vazby, na základě nich jsme potom se rozhodli vytvořit i další materiály, které vlastně původně nebyly v plánu. Je to tedy ta oranžová publikace o podpůrných opatřeních a potom dvě sady metodických listů, které jsou takovým nabídníkem toho, co pedagogové mohou dělat ve školách pro vlastně posílení připravenosti diverzity ve třídách. Tak jeden velký balík našich výstupů je spojený s asistentem pedagoga. Současná situace je samozřejmě, jak víte, velmi komplikovaná, je nejasné financování. V zásadě záleží na ochotě a vůli a nasazení škol na tom, jakým způsobem si tuto pozici zajistí. Není žádná dlouhodobá vize pro školy, není možnost zaměstnat toho člověka na delší dobu, čili je to velká nejistota, která se pak přináší samozřejmě do samotného výkonu práce těch lidí. My jsme se jednak pokusili v rámci těch návrhů systémových změn tedy navrhnout něco, co by řešilo tuto, řekněme, organizační část
té problematiky a potom jsme vytvořili několik materiálů, které ty pomáhají jak standardizovat vůbec to postavení a práci asistentů pedagoga, tak vlastně přicházíme s 30 metodik práce pro asistenty pedagoga, pro to, aby i ta spolupráce mezi ním a učiteli v hodinách byla efektivní a funkční a nezatěžovala ani jednu stranu, ale docházelo k nedorozumění. Tak. Poprosím další. Další okénko. Je zřejmé, že zkušenosti ukazují, že nejlepší formou podpory nebo jednou z nejlepších forem podpory je to, když škola má experty přímo u sebe, odborníky, kteří znají situaci ve škole, znají situaci rodin, znají ty konkrétní děti osobně. Školní poradenské pracoviště je nějaká forma, která by mohla fungovat, pokud by byla systémově zajištěna, jak víme, je to jak s těmi asistenty, hodně záleží na nasazení vedení školy a v podstatě na tom, jak moc se tomu chce věnovat nad rámec své práce ta škola. Čili jsme si vědomi toho, že tento systém funguje, plošné zavedení by je v tuto chvíli pravděpodobně nereálné, nicméně to se snažíme nějakým způsobem popsat a nacenit. Je zřejmé, že v celém tom systému, tak aby na to škola nezůstala sama, je potřeba spolupráce s mnoha dalšími subjekty, které budou dodávat podporu školám a budou v úzké spolupráci se školami, ať už jsou to poradenská zařízení. Nebo další instituce na úrovni zřizovatelů krajů či centrální. Dohromady to můžeme nazývat více termíny, řekněme, jeden z možných způsobů je například metodické vedení. Jde o to, jakým způsobem ten systém bude centrálně poskytovat podporu, nějaká pravidla, vysvětlovat jednotná pravidla od té úrovně vlastně ministerstva až přes kraje, až k těm zhruba 2,5 tisíce zřizovatelů, které v základním školství jsou na úrovni zejména obcí. Poslední velký balík, kterým jsme se věnovali v rámci projektu, je další vzdělávání pedagogických pracovníků, protože samozřejmě jednou z forem podpory musí být i možnost pro pedagogy dozdělat se, získat informace, zkušenosti z témat, která jim nejsou třeba úplně vlastní. Spolupracovali jsme s dalšími vysokými školami ověřování a vlastně realizaci mnoha desítek až stovek kurzů po celé republice. Celkem bylo vytvořeno na 5 desítek kurzů vlastně nových 1 až 2 denních v rámci projektu. Proškoleno bylo přes 5 000 učitelů vlastně ze všech škol po celé republice. S samostatným ještě specifikem bylo potom vytvoření vzdělávacích nabídek pro asistenty pedagoga. Tak a co bych zmínil sice naposled, ale vlastně nás to provází celou dobu realizace projektu, tady to fialové okénko vlevo dole, analýzy, výzkumy, expertní rady. Když jsme se snažili dohledat data k určitým specifickým oblastem, tak ne vždy jsme byli vlastně schopni je získat. Proto jsme se rozhodli realizovat celou řadu různých šetření, dotazníkových, osobních, hloubkových rozhovorů, práci s daty, kde jsme spolupracovali s mnoha externisty, kteří jsou skuteční odborníci ve svých oblastech. A něco z toho zmínil pan docent v té prezentaci, to byly vlastně úplné nástěny zjištění ze dvou
velkých dotazníkových šetření. Těch dat jsme získali celou řadu, využili jsme vlastně pro všechny výstupy, hlavně pro návrh systémových opatření, který v této chvíli finalizujeme, a o němž bude řeč i na odpolední, jednom z odpoledních workshopů. Tak a zde úplně na závěr, pro vaši představu, jsou školy, které byly nějakým způsobem zapojeny do projektu, ať už tím, že na nich byly ověřovány katalogy, byl ověřován katalog podpůrných opatření, nějaká jedna z dílčích částí toho katalogu, to jsou ty fialové a oranžové, nebo školy, které spolupracovaly na ověřování metodik asistentů pedagoga nebo metodické sítě vedení asistenta pedagoga. To jsou ty školy zelené a tuším bledě modré, a potom místa, kde jsme realizovali některé z kurzů dalšího vzdělávání, čili opravdu jsme se snažili co nejvíce získat informací z terénu, tak aby všechny naše výstupy byly co nejvíce odpovídající potřebám a současné praxi. Tak, tolik velmi ve stručnosti, budeme se těšit na další debaty v odpoledním bloku. Dobrý den, dámy a pánové. Mým úkolem je říct vám pár slov, opravdu jenom pár slov o katalogu podpůrných opatření. On už část práce za mě udělal Tomáš, takže já bych se věnovala jenom takovým zhrnujícím informacím. Tak já to vezmu zpátky. Katalog podpůrných opatření je dílo, za které může z velké části Asociace pracovníků speciální pedagogický center, která jsou, a tato asociace je partnerem projektu, a na katalogu pracovalo 90 autorů celkem, a z toho převážná část právě byla pracovníků speciálních pedagogických center. Práce to nebyla jednoduchá. Mnozí z nás jsme si na začátku mysleli, že stačí ten katalog napsat, pak jsme pochopili, že ho musíme ještě několikrát přepsat. A věřte, a určitě autoři, kteří tady sedí mezi náma, vědí, o čem mluvím. Co ale ta práce na katalogu ukázala? Ukázala jednu zásadní věc, že sami jako poradenční pracovníci jsme pochopili, že to, co se nám stane při fungování katalogu podpůrných opatření, ale vůbec při fungování školského zákona a jeho konstrukce pěti stupňů podpůrných opatření, je to, že se musí významně akcelerovat komunikace mezi všemi zúčastněnými subjekty. Že musí daleko intenzivněji probíhat komunikace mezi školou, zákonným zástupcem, školským poradenským zařízením, školním poradenským pracovištěm. Bez toho, aniž bychom spolu daleko intenzivněji hovořili, zjišťovali potřeby žáka, nastavovali podpůrná opatření konkrétně tak, aby tomu konkrétnímu žákovi byla ku pomoci, tak bez toho nejsme schopni spolupráce a bez toho se nám ta inkluze moc nebude dařit, protože říká se, tam, kde je vůle, tam je i cesta. A ta vůle jde často velice přes tu komunikaci. Z toho ale vyplývá jedno velké riziko. Školských poradenských pracovníků v této republice je kolem 3 000. A to v podstatě nestačí na to, aby byly adekvátně plněny úkoly, které nám ukládá současná školská legislativa. A při této akceleraci potřeby komunikace a konkrétního zacílení, každoročního zacílení na konkrétního žáka, v tomto počtu nebudeme tyto nároky schopni plnit. Takže to je možná špatná zpráva. Na druhou stranu si myslím, že je to dobrá zpráva, protože my to máme podloženo i spoustou právě těch dílčích výzkumů. Směřují k tomu, naše závěry a máme na to rok, nebo my, ministerstvo školství, má rok na to, aby s tímto problémem
něco udělal. Já bych ještě se chtěla vrátit k výstupům, které tady prezentoval Tomáš. Nemáme tady opravdu čas na to, abych vám představila katalog jako takový, ale vy katalog, stejně jako všechny ostatní výstupy, naleznete po 30. červnu na webových stránkách projektu www.inkluzeupol.cz. Je to ten logolink, který visí nahoře na stránce. Proč je tam naleznete nyní? Protože teď se finišuje v tiskárně, výstupy jsou v tisku a zároveň tak, jak se upravují do tisku, tak se upravují do podoby e-booku a my už chceme na ty stránky zavěsit ty finální produkty v podobě e-booku. Co se týká katalogu podpůrných opatření, tak je nám jasné, že 200 výtisků, které má projekt za úkol distribuovat do škol České republice spolu s e-booky, vlastně by nesplnili tu funkci a tu zprávu, kterou se pounesou. A proto připravujeme elektronickou podobu katalogu, která by měla být do určité míry interaktivní, uživatelsky příhodná, pohodlná, aby teda umožnila učiteli vlastně si podle jednotlivých podpůrných opatření, podle jednotlivých projevů žáka vyhledávat podpory, které mu katalog dává k dispozici. Tak, tolik je asi ode mě. Pokud budete mít nějaké dotazy, budu vám tady dneska celý den k dispozici. Budu na odpoledním workshopu, stejně jako moji kolegové, a můžeme vám zodpovědět vaše dotazy. Děkuji za pozornost. Už se blížíme k plánované 11. hodině, ale vydržte prosím ještě několik minut, bychom vám chtěli takovou detailnější formou přiblížit zhruba to, oč nám jde na případu těch tří postav, které byly v té mé prezentaci uvedené v té škole, to znamená učitel, žák a asistent. A skrze ně vás pozvat na odpolední workshop, čili prosím ještě několik minut tak strpení. Tak poprosím žáka Huga, aby nám řekl něco o sobě. Dobrý den. Tak já mám tu čest vám představit žáka z prezentace. Takže, jmenuji se Kučera Hugo, je mi 9 let. Tak jako mám říct něco o sobě pro vaše informace. Takže tak jakoby, já nevím, rád hraji fotbal, to mě strašně baví. Je to věc, kterou dělám od rána do večera, nebo chtěl bych, ale nemůžu, protože ještě jako chodím do té školy. Škola není jako úplně špatná, ale občas mě to tam teda nebaví, je tam docela nuda. A neříkejte to paní učitelce Janě. A pak teda kromě fotbalu chodím do skauta a pak různě hraju videohry a tak. Věc, kterou teda ještě asi je důležitý říct, že mám teda mámu, žiju s mámou Emou. Máma teda nerozumí česky, takže teda musím furt překládat ve škole a je to docela nuda, překládám třeba i někdy sousedům a v obchodě a tak. To překládání mi jde, ale je to opravdu nuda. Kromě teda toho, co takhle mám rád, mám ještě říct, co bych chtěl, tak já mám jako pár takových malých přání. To první je, teda chtěl bych si najít ve třídě nějakého kamaráda, tak nějak mi to úplně nejde, nevím, jak se s kamarády bavit, někdy se mi zdá, že jsou takový jako divní a tak jako natvrdí, což se stane. Pardon, pak jedna z věcí, kterou bych si tak jako přál teďka je, že bych chtěl v té škole mít jako lepší známky, protože se mi stává, že občas ničemu nepochopím, nebo nějak mi to nejde do hlavy. Chtěl bych teda taky, aby mě měla ráda paní učitelka, máma říká, že má, ale nikdy se mi to úplně nezdá. Se mi stávají různý věci, které nevím, nějak v té škole fungují. Potom další to přání, které bych chtěl, tak jsou, že bych nějakým způsobem chtěl si tak jako víc rozumět se svou asistentkou,
Evou, která ona se jmenuje ještě jinak, a to protože, jo, je to divný, ale mám jako jediný asistenta ve třídě, je to fajn, kdyby si rozumíme, ale nikdy je to tak jako otrava. A pak ještě věc, která si myslím, že no, asi tak to je všechno. No. A teď asi byla příliš někdo další. Já děkuji Hugovi. Ve stručnosti Hugo je vlastně tím primárním cílem veškerého našeho snažení v projektu. Jako každé dítě má nějaké potřeby, nějaká přání, něco, co škola je schopná naplnit, něco, co není. Jsou tam jisté věci subjektivní, jisté věci více objektivní. Pokud pochází z rodiny, kde část rodičů vlastně nerozumí česky, je nějaký předpoklad, že třeba jeho znalost vyučovacího jazyka nebude dokonalá. Ten systém podpůrných opatření by měl na to reagovat a umožnit tomu podporu minimálně v této oblasti. Hugo zmínil, že má svého asistenta, svou asistentku, nevíme přesně proč, nicméně i to je další moment, který by měl být nějakým způsobem systémově udržitelný. Čili Hugovi se stavuje v podstatě veškeré projekty, projektové výstupy a možná bych zdůraznil jeden, který je vlastně zajímavý, poměrně inovativní, řekněme, může vzbudit velké vášně a diskuze, a to je takzvané posuzovací schéma, které je i předmětem odpoledních workshopů. To je takový nástroj, kdy my jsme se snažili vytvořit takové schéma pro pedagogy, jak mohou poznávat potřeby dětí, které nemají zdravotní postižení. Čili jsou to takové ty jemné věci založené hodně na vztazích, na nějakých nedostatcích, například v jazyku a podobně. Čili posuzovací schéma. Je součástí metodiky k dílčí části katalogu podpůrných opatření pro žáky s potřebou podpory ve vzdělávání z důvodu sociálního znevýhodnění. Čili za během těch dvou tří týdnů, jak říkala Pavlína, budete moci si to přečíst i ve finální verzi na webové stránce. Tak, poprosím dalšího. Já to rovnou řeknu. Účast. Dobrý den, já jsem asistentka pedagoga, jmenuji se Eva Laskavá, možná to dneska takhle nezní, protože jsem zároveň nechcípaná. A moc ráda pracuji s celou třídou a s Hugem, mám ho hodně ráda. A nevím, jestli můžu pracovat s celou třídou, anebo jenom jestli mám pracovat s Hugem. A taky bych se ráda na tom, jak s Hugem pracovat, domluvila s paní učitelkou Janou Odvážnou, ale nikdy nevím, jak s ním mluvit a vlastně úplně nevím, jestli mě v pedagogickém sboru, jestli mě ve sborovně berou nebo ne. Protože přece jenom jsem tam nakrátko, hodně se nás mění a já vlastně taky nevím, jestli budu ještě příští rok pracovat. A pokud budu pracovat, tak jestli se mi zkrátí úvazek v pololetí, anebo jestli budu moct pracovat celý školní rok, nedej bože třeba, že bych pracovala jako výhledově dítě v té škole, já tu školu mám ráda, je fakt fajn. A nikdy úplně nevím, co přesně můžu dělat. Ráda bych toho dělala dost. A bojím se trošku zeptat paní ředitelky, jaká je vlastně náplň mojí práce. Nebo když bych třeba chtěla jít nějaký kurz, tak jestli můžu, jestli vlastně za mě někoho v Hugovi nebo v třídě najdou. Takže to jsou takové mý obavy. Zároveň mám moc hezký vztah s Hugovou maminkou. My se dorozumíme, protože já jsem jeden čas žila v zemi, ze které pochází, takže tady bych mohla podle mě pomoct. Ale moc nevím, co všechno můžu a hlavně bych nechtěla štvát Janu. Protože bych ráda s ním vycházela v té třídě moc hezky. Tak děkuju. Tak na spoustu otázek, které Eva Laskavá nám položila, nebo těch nejistot existenčních a jiných, které tady zmínila, tak jsme se snažili odpovědět právě v rámci toho projektu, jak tím standardem práce asistenta, tak těmi třemi desítkami metodik práce, které by měly pomoci asistentům v konkrétních situacích, dát jim inspiraci, jak řešit konkrétní záležitosti v běžné denní výuce,
tak se snažíme ošetřit i to systémové dlouhodobé zajištění té pozice ve školství. Tak. Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Já jsem paní učitelka Jana Odvážná. Co říci, tak rozhodně mám svou třídu ráda. Je poměrně dost pestrá, ale přímě řečeno, no někdy je toho na mě prostě hodně. A nevím si kolikrát vůbec rady. Mám svý děti ráda, ale třeba takový, že hluko mě poměrně hodně zaměstnává a já kolikrát, já prostě se nemůžu věnovat jenom hlukovi na úkol ostatních dětí, to prostě takhle dál nejde. Já chápu, že potřebuji něco jiného, ale na druhou stranu já těžko zjišťuju co, protože je toho na mě hrozně moc a doposud jsem si veškeré věci musela vyhledávat převážně sama. No, takže někdy si připadám docela sama, ale mám ve třídě asistentku pedagoga. Ne, vždycky jsem byla, ne, ze začátku jsem nebyla tu informací úplně nadšená, přece jenom je to cizí člověk u mě ve třídě, ale budu nesmírně ráda, když budu moct mít ve třídě dlouhodobě, a to já bohužel taky nevím, jak to dlouho s ní bude vycházet. A taky si myslím, že byla někdy moc laskavá. No, ale to už je věc naší důvody zřejmě. Každopádně chci dělat něco jinak, potřebuji změnu, ale nedokážu se s tím vždycky poradit sama. Doufám, že společně mi třeba pomůžete na cestu a že možná pozdělíme něco zajímavého. Děkuji. Jana Odvážná pravděpodobně vám bude všem velmi blízká. Mnohé z toho, co říkala, znáte jistě ze své praxe. Je to taková typická reprezentantka té části pedagogické veřejnosti české, která se snaží o maximální naplňování potřeb dětí s tím, že ta tolik skloňovaná inkluze je pro ně něčím, co se snaží prostě naplnit každý den svou prací a každodenně naráží na bariéry, které toto úsilí přináší. My jsme v rámci projektu se tedy snažili Janě pomoci hlavně tím katalogem podpůrných opatření, těmi dalšími dodatečnými věcmi, které máte vytištěné, můžete si vzít sebou, tak i rozšířením té nabídky vzdělávacích kurzů, ale i zároveň tím, že se snažíme mluvit právě o potřebě metodického vedení, o potřebě provazeb všech těch věcí ve školství a tím, že se snažíme i dodat na tu centrální úroveň i data a různé analýzy a zjištění, která podle nás v tuto chvíli chybí a je potřeba je sledovat dlouhodobě. Číslo 4, která se zabývá poměrně problémovým žákem, který pochází z bilingvního prostředí s opožděným řečovým motorickým vývojem, je agresivní, napadá fyzicky, slovně ostatní žáky, má sklony k sebepoškozování, ve škole je velice neoblíbený a nemá žádné kamarády. Asistentka teda působí u žáka se sociálním znevýhodněním, má poruchu chování a IVPčko, na úvazek má 0,6. S tím, že IVPčko vypracovala učitelka a neseznámila jí asistentku s ním, nemá žádnou metodickou podporu ve škole ani zvenčí. Ředitelka školy nemá žádnou potřebu, ani necítí žádnou potřebu k tomu, aby se asistentka nějak dále vzdělávala nebo aby se cokoliv zlepšilo.
A spolupráce s rodinou je taky velmi špatná, protože chlapec pochází z bilingvního prostředí, kde rodiče se školou absolutně nekomunikují, žák chodí do školy špinavý, nenosí pomůcky, mívá často vši, bývá na chlazení, nemývá v svačinu, takže tam taky nic. A OSPOD odmítá předávat jakékoliv informace v škole a jak s ním komunikovat. Tam neprobíhá komunikace ani asistent pedagoga, učitel, ani asistent ředitel, žádné poradenské zařízení, OSPOD nic, rodiče nic. Takže prostě komunikace 0-0 nic. A naše doporučení by proto bylo uspořádat případovou konferenci, na které by se alespoň všechny ty zainteresované osoby prostě sešly, viděli se face to face, zjistili, kdo je co zač a jak by tomu děti mohli pomoct z toho svého úhlu pohledu samozřejmě. Když žiju v Praze, mám jako úžasný lidi kolem sebe, kteří mě podporují, říkají mi, jako, jak ten systém jako docela znám, co mi jakoby pomoct, ale dostávám se do situace, že přijdu do školky, oni mi řeknou, ale my se s tím máme tu zkušenost, já nabízím, že Martinka dám jako balíček, to znamená, že já ho dodám jeho a asistenta, oni vlastně s tím nemusí vůbec nic dělat. Ale stejně prostě třeba já jsem v situaci, že ho chci dát do školky a budeme jako půl roku až rok chodit na zkušenou, že tam máme chvíli pátek, on tam půjde, bude tam ty 4 hodiny a oni zjistí, jestli ho tam chtějí, ale z druhé my taky zjistíme, jestli do té školky třeba jakoby chceme, ale to vlastně to smyslí, že to takhle jako trošku jako funguje, že jako z mý strany by bylo jako skvělý, kdyby oni řekli a přitom oni už třeba jenom integrovaný chlapečka mají. Jo, to je prostě, nebo já třeba narážím na takové jako třeba věci, které třeba jako oni spíš preferují třeba děti s Downovým syndromem, než děti jako s autismem nebo jako s autistickými rysy, protože je pro ně jednodušší, je prostě sociálně hodně, jakoby, takže já na tohle narážím, takže jako pro mě jenom jako pro rodiče by bylo jako super, kdyby přesně i ten systém byl trošku na to líp nastavený, že jako ty obavy a prostě možná i ta podpora ze strany možná toho kraje nebo toho magistrátu, že možná jako tam není ta jistota vlastně, že nějak dostanu prachy na asistenta a takovýhle věci, že to je jako asi důležitý, aby to tam bylo. Co je další moment, který vlastně je jasně vyplývá, nebo aspoň tu legislativu tak čteme, že žáci se speciálně vzdělávacími potřebami mají právo na bezplatné poskytování podpůrných opatření. To znamená, je tam takový ten právní nárok na tu podporu. Takže to jsme jenom chtěli, i v těch propočtech nám to jednoznačně vychází, že prostě ti žáci, jak si budou potřebovat, nebo ty finanční prostředky budou nutně muset být vyšší. Pokud mám nevědomého žáka, já bych třeba chtěla, aby ten, s kým se budu radit, byl sám nevědomě, by měl zkušenost. Já totiž teďka třeba narážím na to, že SPCčka, které zabývají druhé pracují výhradně lidé slyší, kteří, přestože neslyší, s ním pracují řadu let, tak ty zkušenosti mají tedy prostředkované. A já jim říkám, že na druhou stranu oni sami se tím vzdělávají a oni nevědí, jaké to skutečně je žít v nějaké takovéhle jakoby společnosti a mít takovéhle zkušenosti. Máme potřebu sdílet své problémy. Poté, co jsme se tam jednotlivě, hlavně třeba kolega se rozpovídal, pak jako co tam všechno má za problém, si říká, to je přeci, co fakt potřebujeme všichni. Diagnostikován je on jako nadprůměrně inteligentní, pak tam samozřejmě má kamarády s vysokou inteligencí, ale pak je tam celá řada dětí sociálně znevýhodněných a pak jsou tam 2 děti s individuálním vzdělávacím plánem. A ta učitelka chudá, která já ji lituju. Jsem ráda, když vidím, že teda jsou lidé, kteří pro to hoří a chtějí to v těch školách dělat a prostě hold, ono jinak to nepůjde, je to prostě nastavený směr, který musíme jít, takže asi všichni budeme muset udělat vše pro to, aby to nějak fungovalo. Jsem nesmírně ráda, že jsem dneska tady a že vidím kolem sebe lidi, který to zajímá a mě to tím pádem motivuje, mě to nezabíjí a načerpala jsem tolik síly, že skutečně do prázdnin vydržím, no a pak už to zase půjde. A dobře, takže děkuji, za Brno děkuji. Já jediný, čeho lituju, že jsem nemohla sem vzít některé své neustále zaujaté kolegy proti všemu. To mě jako dost mrzí, protože
teď už zase jako tu sílu mám, jo, ale když jsem se měla, tak jsem si říkala, to vůbec nezanou, tvojím se za ty pár prdele před důchodem. A s nima se stejně nehrám a oni stejně nic dělat nebudou, protože všechno je špatně a dřív to bylo lepší, že děti byly chytrý a blbý, dneska jsou prostě to všechno jinak. Takže já bych neřekla, že to je vyhořelost. Já bych řekla, že to je obrovská nechuť. Já vím, že budu muset v příštím roce nějak seznámit celou školu s podprudnými opatřeními, že to bude docela úkol. Tak zároveň s tím ale nedostávají podporu. A ta podpora těch nemyslí jenom podporu finanční, jakoukoliv. Jo? Čili školy se stěžují, že mají málo podpory. Neví, jak pracovat, nemají podporu poradenských pracovišť a často si neví rady a tím pádem se často stává, a to zase bylo pohled rodičů, že ty školy ty svoje odpovědnosti za sehnání vlastně další podpory přesuní na rodiče. A hodně se diskutovalo o tom, jak, nebo na obou stranách vlastně padaly takové úvahy o tom, jak to udělat s tím, aby ta komunikace mezi rodiči a školou byla efektivnější. Padaly takové návrhy, jako že by mohl být někdo, kdo by byl takový koordinátor podpory, někdo říkal, že bychom tam mohli mít ve škole někoho, komu by rodiče věřili, kdo by mohl být takovým jako důvěrníkem, někdo, kdo by mohl pomáhat vlastně v komunikaci školy a úřadu. A tak dále, čili nějaký to externista, anebo někdo, kdo je přímo zaměstnancem školy. Když jsme zkoušeli zjistit, kdo by to tak třeba mohl být, tak většinou padala pozice školní psycholog nebo výchovní poradce. Podařilo se nám zjistit od rodičů, od některých rodičů, kteří byli v té, myslím, první skupině, že by velmi uvítali, kdyby školy byly vstřícnější v tom smyslu, že by osoby vlastně sdělovaly víc o té svojí kultuře vlastně, o tom, jakým způsobem přistupují dětem, kdyby tohle byly informace, které by byly zveřejněné někde třeba na webech škol a k tomu tam byl hezký zase názor nebo od ředitelů, že by bylo fajn získat vlastně tyhle podněty od rodičů, čili pravděpodobně výzvu teď dávám, jestli tady jsou nějací rodiče, tak nemáme se bát svoje požadavky na školy dávat a nutit je vlastně nějakým způsobem vlastně zveřejňovat o tom, jak ta škola přistupuje k dětem, jak zohledňuje ty moderní trendy a tak dále. Naše skupina byla specifická, my jsme se zabývali spíš těmi jednotlivými variantami a vizemi, jak může být financováno školství a podpora dětí v těch dalších letech. Z těch věcí a těch variant, kterých je spousta a jsou rozpracovány ve výstupech projektu, tak tomu si nechci úplně se v tom nějak ztratit, ale v zásadě jsme diskutovali pár takových velkých okruhů, což je obecně úprava normativu a toho, jaké prostředky a jakým způsobem dostat přímo do škol a za dětma, jakým způsobem podpořit přímo ty děti ve škole. O tom, jak financovat asistenta pedagoga a to tak, aby to byla pracovní pozice, kde člověk může být motivován, rozvíjet se a může mít před sebou nějakou dlouhodobější kariéru, nemusí se obávat každého konce školního roku. A ten třetí takový obecný balík bylo, jakým způsobem podpořit poradenský systém tak, aby zvládl přechod
přechod na ten nový systém jenom financování, ale obecně posuzování těch potřeb dětí. S tím, že paní Felcmanová a pan docent Michalík měli plno hezkých modelů a finančních částek, které tam poletovaly, v zásadě ta zpráva je, že ten systém bude samozřejmě dražší, protože bude vyžadovat více finančních prostředků. Bohužel není moc s čím srovnávat, protože my neznáme čísla, kolik stojí podpora dětí se specifickými vzdělávacími potřebami v současnosti. Nemáme moc s čím srovnávat. To je taková zpráva, která mě překvapila. Z těch věcí, které si myslím, že ještě důležité říct, je, že novela paragrafu 16 mění poněkud postavení nejenom rodičů, ale obecně dětí a učitelů ve vztahu k nárokovosti a těch podmínek opatření. Teďka opravdu ta nárokovost je daná zákonem, ve chvíli, kdy začne platit, tak bude na státu, aby zajistilo dětem podporu a zajistilo učitelům ty prostředky. Což myslím, že je docela velká změna. Otázka je, jak to bude fungovat v praxi. Mám takovou špatnou, ale takovou zprávu, která souvisí s tím, proč tady není ani docent Michalík, ani paní Felcmanová, protože běželi na ministerstvo školství. Vlastně tím zásadním, co se řeší, jsou vyhlášky, které dají kontext a nějakou ten zákon uvedou v život. S tím, že padalo plno konkrétních dotazů a návrhů z pléna, z praxe, které se týkaly už asistenta nebo obecně financování, jakým způsobem nastavit ten model. Diskuze byly bouřlivé. Byly zastoupeni asistenti pedagoga, byly zastoupeni ředitelé škol, zástupci škol, byly zastoupeni muži, byly zastoupeni ženy. Byly zastoupeny také matky dětí s postižením nebo s nevýhodněním a všem jsem byla velmi vděčná za to, že tam byly, protože ty následné zkušenosti byly neuvěřitelné. Opakuje se neustále jedno téma a to, my jsme si červeně označili ta témata, která jsou problematická a obtížná ve vztahu ke kazuistice a ve vztahu k současné situaci. Neustále se opakuje problém nevyjasněná náplň práce, nerozdělení náplně práce na přímou a nepřímou práci u asistenta pedagoga, nekomunikace pedagogického sboru vedení školy s asistentem pedagoga, tak jistá podřízená pozice asistenta pedagoga ve vztahu k ostatním pedagogickým pracovníkům školy. Problematická komunikace s rodinou, která nikdy není příliš podpůrná, nikdy je příliš příkladně podpůrná. Zároveň nejasná role zřizovatele, například u jedné školy, kde zřizovatel chce mít z té dané školy elitní, úžasnou, jedinečnou školu, zatímco ředitelka by raději školu, která je známá tím, že je prostě pro inkluzivní a raději ze spádové oblasti vyhledně na barvu pleti. A také, kromě toho nejasného vymezení práce, absence nějaké podpory, ať už metodického vedení, komunikace s tím vedením školy nebo hodnocení. Moc děkuji za tady tu práci. Zároveň se tady objevila přání do příštího roku, do školního roku 2015-2016, co bychom mohli společně zvládnout a co by mohlo zvládnout každý z nás, aby ta situace se nějakým způsobem pohnula. A to jsou neuvěřitelné věci. Jeden pan zástupce říká a shoduje se s jinou paní zástupkyní podporovat ty asistenty, protože oni mají prý úžasný tým a oni tam chtějí udržet, i když mají mnohem velice zhoršené financování, takže je namotivovat, aby tam v některých případech dokonce chlapy prostě zůstali. A otevřít téma asistentu pedagoga zase dala nebo vytyčila za cíl zástupkyně úřadu veřejné ochránkyně lidských práv ombudsmanky, která právě sepisuje koncept zprávy o problematice asistenta pedagoga ve vztahu k žákům i ve vztahu učitelům a ve vztahu ke škole. Jsem, že samozřejmě poslední slovo bude ombudsmanka, ale ten koncept vypadá na žádný už teď. Další účastník řekl, přinesu svým asistentu pedagoga metodiky práce a asistenta pedagoga, prostě je s nimi seznámý. Budu se snažit, aby bylo dobře mně i asistentovi, se kterým mě čeká následující školní rok. Varianta byla, uvaříme si kafe a budeme spolu prostě mluvit, stejně jako jsem to teď dělala se svými kolegy. Jedna asistentka, která je velice zasloužila a je, jak sama řekla, Meral. Rok ještě vydržet a zavést integrační skupiny, zavést možnost na té škole, aby se o konkrétní dítěti a jeho potřebách mohli bavit učitelé, asistenti, případně školní poradenské pracoviště, případně zástupce školského poradenského zařízení dohromady. A udělat knihovnu. Tam se sbírá veškeré postupy, veškeré metodiky, veškeré kontakty, takovou databázi a kuchařskou inkluze, aby ti, kteří přijdou po mně, protože já odcházím,
měli k dispozici nějaké materiály, věděli jak na to, budu víc asertivní a prosadím asistenta pedagoga pro žáky se sociálním znevýhodněním. Budu chválit Aničku svou asistentku, budu rozvíjet empatii s Aniškou asistentkou, seznámit školu s katalogem a metodikami, častěji se budu setkávat s asistentkou a připravím se na svou novou první třídu, která mě čeká s velice jedinečným žákem se zdravotním postižením, konkrétně s formou autistického spektra. Jejich předsevzetí je hodně, byla jsem za ně všechny vděčná. Někteří lidé jsou tady ještě mezi námi, takže pokud budete nadále potom chtít s nimi něco zjímat, tak jsou k dispozici za asistenty. My jsme pracovali s zónami vlivu a s potřebami učitele, čili bylo, chtěli jsme si ukázat, co můžu ovlivnit já, co škola, respektive vedení školy, a co je, jaká potřeba se vztahuje k systému. Když se podíváte na to, jak je výsledek naší skupiny a odmyslíte si ty nápisy, ty červené, tak až na pouze jediný papírek tady, co můžu udělat já, většina potřeb směřovala k systému. A vzhledem k tomu, že jsme se bavili taky na téma frustrace a bezmoc, tak si myslím, že tohle byla krásná zpětná vazba o tom, v jaké situaci se naši pedagogové nalézají. Velká potřeba měnit systém, ale zároveň vědomí, že s tím nemůžu udělat nic, způsobila to, že v oblasti já zůstala poduška prakticky prázdná. Proto bylo důležité potom pracovat s tím, co teda na modelové situaci ve třídě můžu já jako paní učitelka dělat, co potřebuji a co konkrétně to znamená. Dopracovali jsme se tedy, že důležité jsou informace o žákovi, že potřebuji mít síť odborných kontaktů. Já jsem z toho měla velmi hezký nebo velmi milý pocit, protože jsem se potkala s otevřenými lidmi, s motivovanými lidmi, s lidmi, kteří přestože cítí určitou obavu a bezmoc, tak chtějí a bylo cítit, že sice nevím, ale chci, a to je moc hezké zjištění. A nějaké poselství, co z toho jakoby plyne, je, že tento projekt si myslím, že do jisté míry nabízí řadu věcí, jakým způsobem se dá vyřešit frustrace plynoucí ze systému, sice nemáme kompetenci, jak to zařídit, aby se to stalo, ale řada věcí k dispozici je a už jednou seznámí se s nimi může některé prožívání usnadnit, ulehčit. To je asi vše. Tak my jsme se sešli jako hodně různorodá skupina, jinak tam byli zástupci základních škol, zástupci středních škol, byli jsme tam asistenty pedagogů, byla tam paní z fakulty primárního vzdělávání, byli tam zástupci neziskových organizací, ředitelé základních škol, byla nás tam teda, řekl bych, celá plejáda lidí, kteří do toho mají co mluvit. Přestože jsme byli relativně pozitivně naladěná skupina, protože jsme měli řešit to, co funguje a to, co můžeme dělat bez ohledu na to, jak to od září poběží, příštího září. A přesto jsme u všech bodů narazili na to, že to, díky čemu to nyní funguje, je ochota lidí dělat něco pro ty žáky. Není to o tom, že bychom proto měli připravené podmínky, ale o tom, že ty lidé chtějí něco dělat a zahledají si proto ty cestičky. To, co nám z toho krásně vzešlo, to, na čem můžeme dál pracovat a to, co jsme dali vlastně dohromady, že nám funguje, je spolupráce s rodiči. Nechtěli jsme to nazvat přímo obecnou spoluprací, ale spíš laskavou spoluprací a jakýmsi partnerstvím s rodiči, protože to jsou ti, s kterými bychom měli najít ten společný cíl, kam ty děti dovést. Další věc, co by měla fungovat a na čem můžeme pracovat, je spolupráce základních a středních škol. To znamená, pokud už se něco na té základní škole daří, vede, tak proč v tom dál nepokračovat na té střední škole? Dost často se stává, že na střední škole zase začínáme od nuly a hledáme si zase ty cestičky znovu. Další věc, co se nám daří, je vzdělávání, ovšem ne systémové, ale nahodilé. Pokud se povede sehnat nějaké peníze, vzdělávání je. Většinou je to z nějakých projektů, grantů, z něčeho, co je 1, 2, 3 roky, ale chybí tomu ten systém, kdy můžeme říct za 10 let, budu dělat zase to samé. Jo, takže další věc, kterou můžeme dělat, ale záleží na tom, jaké prostory pro to najdeme. Určitě, co můžeme udělat, je pokusit se zorientovat se vůbec v těch katalozích, podívat se na to, co tam je napsáno, jestli každý z nás, kdo by si ten katalog čet, popřípadně nějaký jeden ten katalogový list, jestli ho budeme stejně chápat a budeme dělat stejné kroky. U daných žáků dost často se stává, že každý to chápe trošku jinak, trochu po svém.
snažit se na roli pedagoga nebo asistenta zodpovědně připravit. To souvisí s tím vzděláváním a i s ochotou těch lidí něco pro tu práci obětovat. No, práce pedagoga na základní škole tuším 22 hodin, na střední škole 21 hodin, asistent podle toho, jak se napíše, že ten žák ho potřebuje, nejsou to tyto hodiny, jo? Jsou to hodiny dalších příprav. Narazili jsme na to pak i v bloku financování, kde už se počítá s tím, že asistent by měl mít nějakou nepřímou pedagogickou činnost, což si myslím, že je krok pozitivní. A další věc, co funguje, pokud ty ředitelé si do těch směrnic napíší něco, co se jim osvědčuje, co funguje, tak díky těm směrnicím jsou schopni to obhájit u zřizovatelů a dalších organizací. Takže byl tam krok, který se osvědčil u pana ředitele ze základní školy, že směrnice, která jim pomáhá řešit to, co je aktuální a to, co souvisí se spoluprací s těmi asistenty, je velice, velice přínosné. A je to jeden z takových těch legislativních rámců, který nejednou ti ředitel si uvědomuje. Takže my jsme vyšli tady z těch tří postaviček, které nás provázejí celý den a vidíme tady paní učitelku, která je skutečně frustrovaná, je otrávená, je v nejistotě. Na druhou stranu má velkou radost, že má k dispozici školské poradenské zařízení, které přece jenom něco naservíruje, nějaké informace. Nemusí to být jenom poradna. V naší skupině byla velice pochválena a plá za to, že tuto práci podpůrnou pro učitele dělá velmi kvalitně a velmi, velmi přesně. Vidím, že paní učitelka si tady nespomněla, že před 20 lety žádnou asistentku neměla, takže se všechno musela poradit sama a neměla ani internet, ani Google a poradna byla neochotná. Tady ten Hugo je možná z nich ze všech nejšťastnější. V tuhle chvíli chtěl by se učit to, co zvládne. Uvědomil si, že ta asistentka není jenom tak něco, že je užitečná, on je sice cizinec, ale přece jenom asistentka mu připomněla ráno 20 minut před školou, že má domácí úkol, takže si ho ještě z nich napsat, tak jí pochválil, že má výbornou sekretářku, už mu to kluci ve třídě trošku závidějí, že má takové možnosti a možná si vzpomněl na svého bráchu, který mu řekl, jestli budeš mít ty samé jedničky, tak táta ti koupí fakt ten zájezd do toho a půjhavý. Ale vsadil by se, že od září po tu sekretářku přijdeš, až ti řeknou, že máš tam jedničky a že ji nepotřebuješ. Tak ještě Kraníš se domluvila, dokladila z našeho workshopu, pan kolega uvedl závěry první skupiny, já jsem mluvčím skupiny druhé. My jsme hodně vášnivě diskutovali a bylo velmi těžké se na konci dobrat nějakého konsenzu v tom, co vnímáme jako překážky a jaké máme vize pozitivní, co každý z nás může udělat už teď nebo hned zítra. Jako veliká překážka všech možných změn, které nás v příštím čase čekají, je vnímaná finanční situace v českém školství a kolegové z řad jak školských poradenských zařízení, tak vedení škol a i rodičovských iniciativ vnímají, že v podstatě velkou překážkou pro dobré fungování je legislativní rámec, který leckteré okolnosti nám jestli neumožňuje, respektive možná je to až omezující. Nicméně dostat se k tomu, co můžeme každý udělat hned, se nám podařilo. A myslím, že tím závěrem bylo snažit se chodit do práce rád, potkávat se se svými žáky, kolegy a rodiči rád. A jeden pan ředitel mi zmínil, že vnímá jako svůj velký úkol vytvořit bezpečné prostředí pro všechny, ale zároveň si i nárokoval, že by i on byl rád, kdyby se mohl pohybovat v bezpečném prostředí našeho školství. Takže tolik za sekci DTR. Tak přeju dobré odpoledne. My jsme taky vážně diskutovali a v podstatě jsem v ty závěry, pak tady se vypisoval sám, protože nějak nám už byl čas. Tak budu konferovat za obě dvě skupiny. Převládali jsme učitelé, pedagogičtí pracovníci. Měli jsme tam i návštěvu ministerstva školství, takže jsme se mohli zeptat jako přímo online. Hodně v téhle skupině jsme hovořili té skupině financování a legislativě.
Hlavní téma bylo v této části, jak financovat na opatření a jak to i udělat, aby do školy, nebo se to obecně nezneužívalo, aby se nepsali vyšší stupně podpůrných opatření, než je potřeba. Nad rámec toho posuzovacího schématu, které bylo základní věcí, kterou jsme diskutovali, jsme se seznámili společně s katalogem podpůrných opatření, s jeho strukturou, pak teda s logikou posuzovacího schématu a zkoušeli jsme prakticky konkrétně aplikovat posuzovací schéma a vybrané 4 indikátory na Huda, který se tady představoval. Zjistili jsme, že teda bychom potřebovali za Hudem zajet do jeho školy, vidět ho jako blíž, doptat se ještě na nějaké věci, ale nakonec jsme se postupně shodli i na míře podpory, kterou bych potřeboval. Bylo moc fajn si to vyzkoušet, jak to funguje v takovém integračním týmu. A zároveň takové poselství do příštího roku, že je těžké posuzovat, je složité se nad tím dohodnout, že bychom potřebovali sladit noty, sjednotit noty, sladit s tím pracovat, nabít nějaké zkušenosti. Je teda to potřeba zpřesnit pedagogickou diagnostiku. A druhý vzkaz, paní učitelka Jana, ano, odvážná, říkala, že dokument moc vítá, že je ráda, že vznikl a že by se za velký chtěla sejít nad ním a vyhodnotit si, povídat si o tom, jak to funguje. Tak to je teda za skupinu 7. Moc krát vám děkuju za aktivní účast, děkuju vám, že jste vydrželi až do konce, byl to náročný den. Velmi si cením vašeho aktivního přístupu, otevřeným hlavám, chuti diskutovat, sdílet, věřím, že se odsud odnesete alespoň něco přínosného pro vaši praxi. Chci vás ještě upozornit, na vašich deskách vyleznete evaluační dotazníky, poprosím vás, jestli byste nám je nevyplnili, je to pro nás důležitá zpětná vazba. A zároveň odevzdali dole při odchodu do krabic k tomu příslušných, věřím, že tam je, pokud že ne, můžete zlobit na mě. Přeju moc hezký zbytek dne, šťastnou cestu domů a ještě jednou vám velmi děkuji za celý náš tým Člověka tísně Univerzitu Palackého. Děkuji. Mějte se krásně. Na zdraví.